Pikinia je hra na SNES a já odhaduju, že to bude hra s růžovým prasetem. Jdu na to. Ne, já jsem si rozhodil okno. Snad se nic nestalo. Cože? Teď jsem neviděl, sakra. To nevypadalo jako růžový prase. To vypadá líp. No, tak tohle už vypadá hůř. Čekal jsem nějaký rytíře. No, jsou tam nějaký tučňáci. S leteckýma brejlema. To budou tučňáci, to nebudou prasata. To už bych radši ty prasata. Počkat, dáme si pauzu. Nedáme si pauzu. Proč jsem chtěl pauzu? Jo, chtěl jsem si posunout kameru, tak si ji posunu bez pauzy. Aha, ono se to pauzne, když to ztratí fokus. Zajímavá věc. Tak, abych na to lépe viděl. Tak. No, a teď můžu jít na to, takže start. Game Select, to vypadá něco logického. Když to ani nepřečtu. To nepřečtu ani normálně na tož teď. Saruku, nebo co? Sutesto. Futari, to je pro dva. Zetsumei. How to play, no. Takže, že bych se podíval, jak hrát radši, jo. Nebo to dopadne jako vždy. Ano, všemu rozumím. Takže to vypadá, že to bude logická hra. No, tak dobrý. Už všechno vím. A nemám si rozsvítit světlo. Se nějak zatáhlo. Asi bude late. To bych mohl, ale zase úplně bych nemusel, jo. To svítilo do ksichtu furt. Tak dáme tady start. 1, 2, 3, 4. Test. A testovat můžu. Žádný testování nebude, jdu rovnou do hry. Tak se narodil jeden tučňák, jestli to je tučňák teda. Ježkovi zraky. Jo, aha, to se podepisu. Má. Ovary. Nekonečno. Endorus. Endless, aha. Sute. Ri. Rari. A. Nevím. Škovy zraky, teď zase bude lítat vrtulník. A tohle vůbec nevím, to je nějaký složitý začátek. Takže nekonečnou hru. Ta bude rychle konečná teda. Rychle skončí určitě, a to dokážu. Easy normál, takže samozřejmě normál, pak budu s brekem utíkat k easy. Je, to leze pomalu, tak to je něco pro mě. Jo, takže můžu otáčet, ten jeden je zamrzlej. A když je odbouchnu, tak on určitě rozmrzne. A odbouchnu je když tam jsou 4 do zatáčky. A nebo 4 rovně jenom. Jsem si to zacpal, dáme nějakým zadkem. S růžovou obručí, sakra, to nedělám dobře. Ježíš, to je asi logická hra, kvádle. Zatím je to pomalý, ale jak to zrychlí, tak už bude můj konec. Tady jsou dokonce prázdný. No, takže 4 rovný a odbouchne to ale všechny, kteří jsou k tomu přicuclí. No jenže co dáme ty zmrzlí? Ty zmrzlí asi takhle 4 neodbouchnu. To ne? Jsou takhle 4, ale já potřebuji odbouchnout takhle. Oni se s nimi nic nestane, oni jsou pořád zmrzlí. To není dobrý. Sakra. Tak to teda nevím, co po mně chtějí. Z
Zkusím ještě zničit tady u toho skla. Prázdního. 4. Taky nic. Sakra. Co s tím? Hele, oni usnuli. Mají bublinu u nosu. Jak to, že teďka to nebouchlo, když jsou tam 4? Ale ten zadek bych tam mohl dát. Tak já to nechápu. Zadek bouchnul a nic. Rozumí tomu někdo? Tak, že by to počítalo, kolik jich je celkem spojených? Ještě tam takhle. Aha. Takže ne 4 v řadě, ale 5 jakkoliv spojených, bych řekl. Takže tady mám 2. No ale tohle... Tady prostě skončím za chvíli. 2, 3, 4, 5, už se radujou. Takže chce 6. Já tam šoupnu 6. A oni zmizej, no. To je sice hezký, to je jediný, na co jsem přišel. Ale jak se zbavím tady těch ostatních, to teda nevím. Zadky přišly. Já tam pošlu jeden zadek. Tím si to ucpu, tak ho tam nepošlu. A ho dám sem. No, to si stejně ucpu. Počkat, ono rozmrz. Jak to, že je rozmrz? Tam se něco stalo. Po mně. Moment. Ten, co byl zamrzlej v té kostce, tak když jsem to odpálil, tak ono rozmrz. Ale asi tím, že spadnul dolů. Game over. To umím. To jen tak nezapomenu. Kolik jsem měl skóre? Asi málo. Počkat, já jsem si chtěl podívat ještě jednou. No, tak to budu muset myslet. Dobře, takže tady se podíváme. Předpokládám, že ten zadek... A radši ho nechám tady. Mi to nepřeruší, ale moc tomu nevěřím. Takže ty budou 3, 4, 5. Už se radujou na toho 6. Takže 6. spadne a tamhle spadnou ty 2 zamrzlí tady. A ty asi tím pádem rozmrznou. Pořád nic. Jak to? Tak já tomu nerozumím. Tím se radujou. A teďka. Nahoře a dole je zamrzlej. A 2 zadky. A 3 skla. Takže asi ne. Je tohle to možný? Já nevím, co s tím. Já to budu muset. To nemá smysl, na to asi takhle nepřijdu. Ježišmarja, co je zase tohle? Sai, Ja, nevím. Kariari, Naos. Já chci zpátky. Co je tohle? Tady něco je? Jak hrát? Máme nějaký UFO, zamrzlej a prázdnej. Máme nějaký číslo 6. A teď oni bouchají po 5. Máme zase 1. UFO, ten tam vůbec nepřišel, tam chodí zadky. Nemůžete mi to ukázat názorně. Jdu zpátky nějak. Jak se jde zpátky? Ne. Nebo jo? Jo. Zpátky. Zpátky. Zpátky.
Tak, podíváme se, ať nám to vysvětlí oni, když jsou tak chytrý. Tak, zamrzlí tučňáci, to je sice hezký. Bude určitě nějak úplně primitivní. Jak by to sakra mohlo být, když spadnutím se s tím nic neudělá, leda s tím zadkem, něco, že ten, ale ten tam chodí málo. To by bylo divný, podle mě. Ono to asi neukáže. Můžu to nějak zrychlit. Nemůžu, ale... Ale nevím čím. Takže nevím. Ono to tam snad nemá ani ukázku. To na to mám přijít, nebo se naučit japonsky. Jak to, že to tam nemá ukázku? Oni mě chtějí mučit, no dobře. Chtěli jste to? Chtěli jste to? Budete to mít. Zkusíme takhle od kraje. Třeba to bude proti počítači a kouknu se u něj. Co? Já jsem to odmáčk zpátky, ježiš, druhý tlačítko potřebuji. Nějaká muzika. A nebo dvě muziky. Stereo, aha, kdybych si to přečet, jo. Stereo a tohle je mono. Sutereo. Tohle je Kiruku. Kirk. Co to je? Fuj. To je něco jiného tady zase teďka. Škoj zraky. Zkusíme to. To jsou nějaký tabulky, já nechci. Zpátky. Nějaký high score, ne? Co je tohle? Asi nějaký high score, ale jiný. Tak tohle jsou samý high score, jo. Vypadá to, že jo. Teď to tam psalo. High score. Tohle asi, když se hraje proti sobě, tak skóre, jasně. No tak tady fuj, pryč odsaď, tady nechci být. Takže tyhle dvě víme. Tohle je endless hra, tohle, ne, tohle pro dva. Tak si dáme proti počítači, on nás to naučí. Co to je tohle? Les, jo, nebo res. Sebaibalu. Netuším. Sute. Nevím. Dáme si tohle, jedem. Mají různý obtížnosti každý hráč, nebo co? Co se mi nezdá. Aha, hele, tady mají plnit nějaký zadání. Jenže to nehraje počítač. Ne, nemají plnit zadání, mají odbouknout ty zadky asi. Když já to dám takhle k sobě, tak to už odbouchne zadky, když to bude u toho, že jo. Jo. No, ale co odbouchne ty? Skleněné věci. Já bych to aspoň rád chtěl umět. Ne, to jsem nechtěl. Battle. Tak si
Zpátky, tohle. Zpátky. Takže ten druhý dostává kokosem do hlavy. Dáme si kokosáka, jsem to odmáč blbě. Já tady celou dobu se, za celou dobu se to nenaučím rád. No to je zase blbě. To nebyl počítač. To asi nejde s počítačem rád. Co tohle to? Taky ne. Tak jdu pryč. Takže... Takže už tady nic nezbývá. Ještě když se podívám zpátky, tady už nic není, že jo? Ne. Dám start. No tak nezbývá, než že se to naučím sám od sebe. No bych se taky mohl někam podívat tam. Zjistit, jak se to vlastně má hrát, ale... To by bylo moc jednoduchý. Řekněme, že jsem v době, kdy se podívat nikam nemůžu. Mám tuhle tu hru. Musím si na to přijít sám. Takže tady můžu endless, nebo tohle, nebo tohle. Jsou ty ořechy. Tady myslím, že to musíš musím odbouchnout zadky. Jo, to jsou ty zadky, to nejsou ořechy. A tohle... Ježíši, tlačítka špatně. Ne, zase špatně. Všechno špatně. Potvrdit, potvrdit. A dám si tady to. Uvidíme, co to je, nějaký maraton. Ježíš, to je něco úplně jiného. Aha. To se mi líbí. Třeba mám obklíčit ten toho zamrzlýho. Taky ne. Tak třeba když ty zamrzlý dám hodně k sobě. Ježišmarja. Počkej, co to bylo? Já když zaplním celou řadu, tak oni vybouchnou a odsklej se. Odmrznou. Ale jak tu řadu dám dohromady, když teďka už tady mám skla? Moment. Tak já musím dát řadu zasklených. Asi. Jak jsem to sakra udělal? No něco jsem vyvedl. Ne, nemusím řadu zasklených. Ale nesmí tam být asi živý. Když tam nebudou živý a bude to řada, řada skel, ať už je v nich někdo nebo není, tak to asi potom bouchne. Potřebuji nějaký... Čekat, já si tam nejdřív tady odbouch. A nebo že bych tam dal nejdřív to sklo. Dám tam sklo a odbouchne se druhá řada teďka. Jo. Takže řada skel se odbouchne. No takže už to chápu. No. Jsem na to mohl přijít rovnou a nemusel jsem tady o hodinu zkoušet na to přicházet, jo. To taky odbouchne dole. Hele, já běžím. Jsem se ani nevšiml, že jsem vyběh. 8 km za 9. Za hodinu. To hodím takhle dolů. Ne, takhle. Takže jsem upadl. A už neběžím. Co to má znamenat? Už se zvedám. Už běžím 8. Ještě nevím, co dělají tyhle zadky. Mě prostě jenom asi blokujou, vybuchujou spolu s tím. Ne. Takhle. Zase jsem upadl. Co to je za tučňáka, furt jenom padá.
Jo, a teďka ten zadek mi to tam blokuje, takže já to tady neobouchnu, že jo? Takže já to dám radši takhle. Sakra. No, oni jsou tam hlavně živí, takže to neodbouchnu stejně. Teď to potřeboval dát tak, jak to nejde. To odprásknu tady. Teď odprásknu tyhle. Takhle, aby tam spad. Jo, ono se to neodprásklo, takže jsem si to zazděl pěkně. No jo, no tak to je dobrý. No, tak to je pěkně blbý. Teď musím odprásknout až tady tu úplně horní. Tuhle. Dva zamrzlý hodím sem. Tak. No. Jsem se rozeběh na 13, sakra. Jsem běžec. No, jsem sice běžec, ale nic tady neodbouchávám. Zase doběh nebo co, že zase nic nedělá. Takhle. Třeba něco betonového sem, tak. Tak, pěkně. O, teď poběžím 100 km v hodině, 25. Zase to tady zazdít. Jak by to mohlo jít? Že tamhle doleva už to nezazdím. Ale jde takhle. Snížit, ale já bych to potřeboval snížit. Co je? Co to je, sakra? Nevím. Písmena mají tak překrytý a zakroucený, že to nevidím. Time up, jo, nebo co? Něco takovýho. No to je hezký, já chci zpátky. A chci tam ten normální mod, ne tenhle běžecký. To je zase návod a tady je ten gas. To není zadek, ale je to gas. Tak gas, jo. Taky plyn nebo palivo. Chci zpátky, to musím druhým tlačítkem. Tak, to není žádná volba. Dám si tady Endless, tak nekonečnou hru. A normál, protože to umím. A teď můžu nerušeně v pohodě hrát. Tamhle je 0 UF. Musím nějaký UFO sejmout. Dostat se tak daleko, abych sejmul UFO. Takhle. Potom takhle, tím mám pokrytý rohy. Tady bych potřeboval dva tučňáky takhle spojit, aby to všechno hezky bouchlo. Tak, teď mi tady může bouchnout řada. Ráda. No, to je jednoduchá hra přece tohleto. Musím takhle. Můžu odbouchnout. 270 bodů, no. High score je 5000, sakra. To abych tady zase dělal nějaký speciální extra mega komba, který neumím. O jo, už budu mít skoro 500. Tak když to budu hrát tak 3 hodiny, tak možná 1000 i nahraju. Takhle. Odsklil jsem to. Tady to už neodsklim. Oni se radujou, oni chtějí, abych to odbouch, ale já to nechci. Tak, já to chci totiž spojit. Ono to mi vlastně k ničemu nepomůže, takže to můžu klidně odbouchnout. No. To spojím takhle. No, co s tím... Zakra, ono to nebude zase tak jednoduchý. No, teď to mám tady krásně zasklený a tady mi to zacpal ten zadek. Tak já to zacpuji takhle. No, to jsem udělal pěkně blbě. To jsem udělal taky blbě. Teďka bych to tady oddělával. Jakýho živýho sem pošlu. Ježíš, ono jich je málo. No tak teď jsem to zazděl úplně.
No, teď prohraju, protože já to můžu odbouchnout jenom tady nahoře. Já to tam zase jsem si to zazdíl, ježíš, já myslel, že to vejš, ne, ale to ještě zachráním. Protože tohle neodbouchnu, teď mám všechno zazděný, ale to nevadí. Teďka ho odbouchnu. Tak a teďka to můžu tady oddělat. No, konečně. Jenže mi to vůbec nepomohlo. A ještě jsem si to zazděl tady. Ježišmarja. Ale toho se ještě zbavím. Možná. Spíš bych řekl, že ne. Asi ne. Zabije mě to. Ne, dobrý. Hej, jak to, že tak rychle to tam skočilo? No tak mě to zabije teď, a to mám tamhle zazděný až nahoru, teď už to nejde. Hej, ty zadky, mi to tady zničili všechno. Hm. Kolik jsem nahrál? 950, skoro ten 1000, no. To bude. Jenom by to chtělo vědět nějakou taktiku, no, kterou teda nevím, i když už vím, jak se to může hrát. A to UFO, když jich odbouknu 6, zkusím jich odbouknout nějak hrozně moc. A 6, 5 se jich musí být, 3, 4, 5, myslím, že 5, no kolik se jich odbuchuje. Každopádně já jich zkusím odbouknout co nejvíc najednou. 2, 4, 5, 6 se jich odbuchuje, no a UFO jsem nedostal žádný. Jestli něco dostanu, když jich odbouknu hrozně moc. Teďka nehraju na to, abych se dostal někam, ale abych jich odbouknul nejvíc, takže teď. Odbouchnu 2, 4, 6, 8, 10, 11. Dostal jsem za to 100 a to je všechno. Hm. Čekal jsem lepší věci teda. Tak tyhle se radujou. To můžu takhle zazdít potom. Zadek vybouchne, tak. Ale dole je zazděnej, ten mi tam překáží. Tohle odzdím. Teď bych potřeboval odzdít ještě tohleto. No. Teďka potřebuji odzdít to dole. Tímhle to neodzdím. Můžu takhle zacpat. To je taky blbě. Potřebuji dva panduláky rozmrzlý nad sebou. Nedaj mi je. Daj a nedaj. No to už si dělají srandu ze mě. A když je neodzdím, to se takhle nemá dělat. Když už to nechodí, tak se má jít někam vejš a tam odprásknout řadu. A ne tady takhle šetřit na ten spodek. No teď mi daj 4. Tak. Teď jsem to trošku srovnal. A teď ho zase tady zazdím. Nebo takhle to udělám. No to stejně bude zazděný zase tenhle nahoře. Tak to radši ještě zazděnej ten dole. Tak. Tenhle bych tam frknul. Dobře. Odprásknu spodní řadu. No a tím jsem skončil. Protože tohle zazdím. Tady ještě něco odbouknu, ale to tak asi všechno. O! Tohle jsem samozřejmě měl propočítaný, že se stane. Proto jsem to všechno dělal. Bych to dal takhle, až to potom bouchne, ono to bouchne hned. Asi jo. Teď ale bych potřeboval nějaký dva nad sebou, tak. Rozmrzlý, abych se zbavil tamhle těch dole. Ještě, správně. Takhle ty samý dva zamrzlý, to mi nedají na schvál. Ten oheň mi to znemožní úplně. Hmm. To jenom takhle. Aby se to dotýkalo toho ohně, až když to odbouchnu, aby zmizel. Tak. No, to je chytrý tah. Tohle už je horší tah. Je dole to blokuje ten, co tam chrápe. Hmm. Co s ním?
tak tam už tamhle jsou tři probuzený, tak tam můžu narvat i další. Tam už to nevadí. Ale tady bych to... Ne, tady si to nebudu... No, ale to jedno. Asi je to jedno. Nebo to není? Asi je. Tak všechno zmizí pěkně. Tak se mi to líbí. Zacpu. Samozřejmě teď mi tam dají samý tyhle ty živý, když potřebuji jednoho zamraženého. Zase. Tady 2300 bodů, hele. Se rozjíždím. Všechno zmražím. Počkat. Ne, ono to rozmrzne právě. A pak to bouchne, když je tam zamražený. Jo, to potřebuju. Ale nemusel jsem tam... Jo, on zmizel, jak je to dobrý. Paráda. Skoro 3000. A dole zase jsou živí. Tam budu muset naházet tyhle ty. Takže abych potřeboval za sebou, ne? Takhle rozkouskovaný. Teď je zase všechno zamrzlý. Budu se dát semhle. Nebo semhle. To zkusím takhle. Sem dám taky tyhle živý. Já vím, že jsem je chtěl dát doleva, ale dám nakonec sem, ať se takhle spojej. Teďka mám další živý. Takhle, že bych to nedal. Já chci odbouchnout, takže tak. Tyhle dva zamrzlí doprava, tam se krásně hodí, ale nehodí se mi sem tenhle, a ten mi nevadí. Tak. Teďka potřebuji zamrzlí doleva, jenže tady se mi staví nějaká věž. To se mi nelíbí úplně. Potřebuji to sem dát, ať to spadne. Tak. Tohle asi hodím sem bezmyšlenkovitě. Tady je spojím. Tím si to tady zacpu možná. A nebo že bych to odpál tamhle vlevo. Spadne jenom o jeden dolů. A tím bych si to rozhodil, takže sem. Tak, tohle bych si rozhodil. Teď je tady všechno zamrzlý. Třeba takhle. Potřebuji nějaký živý. Dva živý nad sebou. Nebo že bych je dal sem. A to je asi blbý. Nebo že bych to dal takhle. Zkusím to takhle, ať tady nad tím taky něco udělám. Zadek. To není dobrý. Ještě takhle blbě. A udám sem nahoru, tam to už nikdy nedám dolů, takže tam mi to vadit nebude. Tak zamražený, šoupnu teda sem. To by mělo být v pohodě. Já potřebuji dva rozmražený nad sebe, sakra. Začíná to být kritický. Takhle. Nedajme je. Rozmražený nevedou. Už jsou tam tři, už je vidím. Tak, něco trošku bouchne. Teď potřebuju zase dva zamražený nad sebou. Přijdou příště. Přijde zboží. Tak, teď přišlo zboží. Zamražený dva. Tak. Že to mi moc nepomůže. Zamražený jeden. Co to bylo? Nějaký bonus asi. Teď se to hodí, tak, paráda. O, zase, dvojkombo. Už má 4000 bodů. Takový nářez. Zase dvojkombo. Já udělám high score. Sporek neodbouchnu. Takže to dám asi sem. Teďka to spojím s tím ohněm. A teďka to oddělám.
Oheň zmizel, tak. Sem nadspůl dva zmrzlí. Na druhou stranu nadspůl zmrzlí. Tam jich teda budu muset nadspat víc. Ještě dva. Tak. Teď něco vybouchne. Oh. A už jsem udělal high score 5270. Takhle. 4. To tam nemůžu dát. Tohle bych ucpal, no teď je to blbý. A to takhle. Zase taková blbá kostka. Je to jedno, já to takhle spojím to s těma dolníma. Jste to sami chtěli, tak to budete mít. Tak, jo, zamrzlý mi nedáte, nevadí. Já si poradím, když mi dáte 4 stejný. Vůbec mi to nevadí. Teďka zamrzlý. Tak. Ježišmarja, co jsem to udělal? Já jsem si to zabednil na dva řádky. Je, takhle trapně. Člověk jednou nemyslí, takhle to dopadá. No, teď jsou samý nevybouratelný, abych se toho zbavil. Takže takhle. Tak, no, krásně jsem se toho zbavil. To zase jo. Vypadalo to děsivější, než to bylo. Ne, takhle ne, to bych si zazděl, takhle. No, zase tahle ta blbá kostka. Tohle krásně spojím. Teďka něco zamrzlýho. Říkám zamrzlýho. Nic nebouchlo znova, jo. Čekal jsem pořádný kombo. Tímhle bych to odprásk, to sice jo, ale postavím si to tady do nebe. Co bych to udělal takhle. Udělám takhle, nevím, jestli to chytrý teda. Ale aspoň jsem se zbavil toho v ohně, nebo co to je. Teď už bych se mohl začít zbavovat tady těch. Mise hotová. No teď už bych se potřeboval začít zbavovat těch zmrzlejch. Což bych asi mohl udělat takhle. Tak. 6500. O. Bych to dal tak. Takhle, takhle to bude asi naprd. To teda bude. Tohle bude lepší. Tohle bude nejlepší. Tak tohle to bouchne a zbyde mi tam jedna kostka, takže to můžu dát třeba sem. Tak. A teďka jdu lámat sklo. A teď se mi to rozpadlo, jak jsem to měl hezky seřazený. No, tohle kostku dám semhle. Tady to zacpu, jsou dvě na sobě, takže to ne, takže to dám sem. No to tam musím zacpat. Já bych musel čekat, až to odecpu. Což to zacpu takhle. Ničemu mi to asi nebude, ale ono mi to vyšlo i tak. Jsem se zbavil těch, co tam tancovali. Tohle propojím. Tak, už moje radost. Už se těší, že se to odpráskne. Tak, teď potřebuji zase dva zmrzlí. Už tam přicházejí za chvíli. Jsou tam dva ohně, jako jíhle blbý. Zkusím to dát takhle, když budu vedle sebe. Asi tak. Teď budu muset prásknout tuhle tu lajnu. Teď něco vybouchne, tak. O. Tohle hodím rovně, protože to zničí ten oheň. Teď to hodím tak. Hele, UFO. A je tam UFO a nevím, co s ním.
jestli mám odprásknout taky 6 ufonů, tak to tady budeme ještě rok. Buď to spojím s těma, nebo to spojím s těma. Asi tady to bude lepší. Se tady takhle hezky srovná. Kdybych to dal takhle, tak to bude na nic. Ale měl bych ten oheň dát někam sem. Na ty zamrzlý tučňáky, protože až rozmrznou a odbouchnou se, tak je to odbouchne i, tak to odbouchne i ten oheň, on je tam další. Tak bych měl dát zase sem. No, to jsem neudělal dobře. To jsem udělal přímo blbě. Protože tam jsem měl krásnou řadu, kterou jsem mohl právě rozmrznout a ono prd. Teď jsem si to zablokoval. Tady je všechno zamrzlý, tak já to dám sem. No, tohleto, co s tím? Jsem asi sem. Odbouchnu to, ať se to trochu sníží. Tak teďka můžu odprásknout spodek. Tak. O! Třetí kombo. Trojkombo. Už budu mít 10 litrů. Těch jenom 5, proč se radujou? To nechci. No, takhle to sem dám radši. Já mám vždycky takový pocit, že když se radujou, že to tam mám šoupnout. A bouchne to a ono padat. Já ho tam musím zazdít. U toho ufona, sakra. Ne, u ufona ho nechci zazdívat. Já ho nechci zazdívat nikde, tak já to dám sem. Taky jsem ho mohl natočit dolů. No. A už je jedno. Já nezjistím, co to UFO je, protože já to nedokážu odprásknout. Krucinál, takový blbý kostky mi choděj. Teď to sem dám, tak. Tak teď je to zamrzlý, takže... No, to mi nepomůže, abych tam potřeboval tamhle to, co mi teď přijde. To bych tam potřeboval dát. Tím to spadne dolů a potom... Asi sem dám dva zamrzlý takhle. Teďka tohle oddělám tady. Tak a teďka potřebuji třeba tohle. Takže to ne... Ježíš, ono to nebylo. Do prčic. No, tak to je blbý. To byly zamrzlý kostky, já jsem nevěděl, co je nad nima, jsem chtěl hodit doleva, to jsem potřeboval. No a teďka tam nic zamrzlý, on nepřijde do prčic. Pak přijde jedna, potřebuji dvě. Tohle je blbý. Blbá kostka furt. A pak bude dobrá. Takže tohle hodím třeba sem, to je mi asi jedno. A potom tamto úplně doleva. A nevím, jestli když to bude zasahovat nad obraz, jestli mě to nezabije. Doufám, že ne. Tak. No to. A zabije, no. Škoda. Cože, já jsem neudělal 10 000? Já jsem myslel, že už jsem nad tím. Proč? A UFO. No takže musím si to dát ještě jednou, protože potřebuji zjistit, co s tím UFem. 17 minut jsem hrál jednu hru. Co mi to tady kecáš? Aha, ha, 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 ha. Ne, to je mama, mama, mama. Jakože to mám ještě zkusit jednou, jo, nebo co? Co to mělo znamenat? No stejně mě to zabije. Jo, já se jmenuju mamama, aha. Mama, mama. To už úplně zapomněl, jak se jmenuju.
Jsem na prvním. Paráda. A když to dám na hard, tak to bude jezdit rychle. Nebo v čem je ten hard? No, jede to rychlejš. No, už jsem to udělal blbě. Tak, zamrzlý ke stejným. Nezamrzlý k nestejným. No, neudělal jsem to blbě. Trošku mě tam ruší, že mě to ta kostka vyjede nad obrazem, že tam není vidět celá. Já ji musím vytáhnout ještě, abych ji hned viděl. Potřebuji něco pořádně zamrzlýho. Tohle je na prd. To bylo dobrý. No. Dva tučňáky nad sebe, to je přesně to, co potřebuju. Tři, taky. Tohle odprásknu. Tím jsem si to pěkně rozhodil. Ale to mi nevadí. Tak, teď bych si potřeboval dva tučňáky nad sebe a pak ještě jednoho. Ne, pak ještě milion. Takže tohle dám sem, abych ho připravil, pak dám dva sem a pak ještě jedno a tím to spojím všechno. A oni by přišlo jich dokonce víc. Tak, ještě nějaká stovka mi tam přišla, už mám litr. Nevím, jestli tohle bylo nejchytřejší, protože jsem si oddělil dvě sady tučňáků teď. Asi se spojím možná. No jo, spojím. Takhle. Tak, teď bych potřeboval zamrzlý nahoru. Takhle. Teď bych potřeboval zase pět, to je málo. No, to nějak nespojím. A tamhle už jdou dva, takže takhle. Teď to spojím. Tak. Dobrý. Tenhle jeden nechci. A pak bych ho dal tady k tomu druhému. Tyhle dva zamrzlý poslat dolů. A tady to odprásknout. Chtěl jsem to dát úplně doprava, ale tím bych si to tam hodně... No to je blbý. Už to tady mám moc vysoko a tam je moc velká díra. Jsem v háji. Tohle se musím šoupnout, pokud se chci ještě mít nějakou šanci. No počkat, vlastně ne. Můžu dát sem a tím se snížit. Ne, měl jsem to hodit radši tam dolů. Tam hodím tohle, to je mi k ničemu, ještě tam musím hodit tohle. Teď to naštěstí vyjede, takže jsem se zachránil. A ještě tady dělám komba. To musím snížit. To už nesnížím, já jsem tady dělal moc velký komín. To je blbý. To už je po mně. Už mířím do hrobu. Je to jasný. Dva živý tučňáci, jo, se mi hodí. Ale nezachrání mě to. Tohle by mohlo být dobrý. Nevím, jestli to nemohu dát radši doleva, radši jo.
teď ještě. A až tohle mi nepomůže, tak jsem to měl dát přesně obráceně. Ale tady, já nevím, co tam sakra šlo. No, to jsem potřeboval tam hodit. Krucina, ale tak to hodím sem. Teď už mi to tady nepomůže. Zase jsem se nepodíval, ale teď tam musím ty dva tučňáky šoupnout, tak. Tři ohně, no to je normální. Dva zamrzlí. Nevím, co tam má přijít, sakra. Tady vidím jedno zamrzlí, no a je po mně. No. To jsem si nevšiml, že jsem tam udělal takový velký kopec. To už pak nejde. Žádný UFO, k tomu UFOnu se asi nedostanu. Tak teď ještě zkusím dát easy. To nebude chodit dolů vůbec, ne? To chodí stejně rychle, tak já nevím. Asi mi tam chodí lepší sestavy. Já se chci dostat k tomu UFOnovi. Jenže když jsem se k němu dostal po 17 minutách, tak to asi jen tak nepůjde. Teď se nemusím bát, když je to lehká obtížnost, tak můžu jet úplně v klidu. Tak. Tohle už asi nevím, jestli zachráním. Ono je lepší občas někdy je zazdít a pak je osvobodit, než se snažit je za každou cenu osvobodit. Taková moje teorie, na kterou jsem přišel. Jsem ho třeba zazdil, když předtím jsem se ho snažil zbytečně osvobozovat a stejně zůstal zazděnej. Jsem se ani dopředu nespočítal, jestli jich tam bude 6, tak klidně jsem to tam frknul. Tak. No, tady se mi tady vyrůstají nějaký komíny, to není dobrý. Rychle zdevastuju. Nic, žádný další kombo, jo. To nejsem zvyklý na takovýhle poměry. No zase nic, no co to má znamenat? Jak se mi to tady plní, to se mi ale vůbec nelíbí. A za to teďka to tady vymizím. Tohle zacpu radši, nebo tam nacpu něco, co tam nacpat vůbec nemám. Teď to musím postavit tady do výšky, protože jinak se to nezbavím. Teď asi taky. Ne, teď ne. Jo, teď taky. Ne, teď ne. Takhle to můžu dělat. Tak teď ještě tohle spojit. Tak. A teďka něco mrazivého naházet sem. Zase tady mám ten komín. Vůbec není dobrá věc. Já jsem si to zazděl, až jsem úplně nahoru. No tak to byl nejhorší krok, který jsem udělal za celou tuhle tu hru. Jsem si zničil všechny ty ledové řady. Úplně až ta vrchní řada, teprve tu můžu odprásknout. No, ale ještě se můžu zbavit těch tučňáků někdy, takže ještě úplně zkažený to není. Tohle musím hodit sem, abych se z nich zbavil, tak teď jsem to trošku opravil. No a teď už můžu udělat zase řadu tady dole. Ještě něco mrazivýho tam hodit. Tak, no, moc mi to nepomohlo. Prčic. To potřebuji tady spojit teďka. Tak, jsem mírně zachráněn, ale opravdu jenom mírně. Spíš bych řekl, že skoro vůbec. No, je tady všechno zamrzlý, to je paráda. Teď takovýhle blbej, tak musím ho dát sem, když to nevyžere všechno. Jsou tady dvě zamrzlí. Tak
to musím hodit sem, ať to trochu klesne. Zase žádný kombo. Škoda, marně, tajně jsem doufal. Což to nám takhle, 3, 4, 5 je málo. Ale pak by to mohlo vybouchnout. To asi hodím sem. Takhle, jestli mě to nějak nezachrání, jakože ne. Tohle by mě mohlo trošku zachránit. Jo, trošinku, hodně. Paráda. No jo, uf, už jsem měl na mále, teda ale. Tohle dám asi. Sem to nedám. Se dole na to těšej. Dám sem. Pohledám asi sem. No, já vím, že tohle je takový úplně blbý, ale asi jo. No, teď je tady samý mrazivo a jeden tučňák, to by pasovalo semhle. Tak. No a tady to bych mohl propojit, ale ne takovouhle blbou kostkou. No, tuhle nemám vůbec kam dát. Tam mi to tady všude zkazí akorát. Tady si to ucpu, tady si to ucpu. Tam leda úplně doprava jsem to měl dát, no to bylo to nejlepší, co jsem mohl udělat. Bohužel jsem to neudělal, takže asi tam aspoň nepřeruším tu řadu dole, těch zmrzlejch, a hodím to takhle. Teď se zbavím těchto dole smějících se. Tak. Dva, čtyři, pět, ty nebouchnou. Tak ať radši bouchne ta řada druhá. A teď to bude výbuch. Takovýhle komíny se mi tady ale vůbec nelíbí. Musím je oddělat. Tak, jeden je skoro oddělaný. S tím dalším už to bude horší. Bych to dal takhle, bych je tady spojil a pak je všechny odprásk, to by možná šlo. Tady bych zatím naplnil dvě řady, připravil. Teď potřebuji dva tučňáky nad sebou, abych měl. Na schvál nepřijdou, no. To není dobrý. No nepřijdou, je to normální. Tak já tam dám dva mražený, takhle. Že teď mi to bouchlo. Takový nudle, to nechci. To je špatný, já se těch nudlí nezbavím. No, protože jakmile už mám takovýhle, tak já to tam nemůžu dát. Vždycky, když něco chci dole odbouchnout, tak si tu nudli zase prodloužím tím. Jako teď, no. Přesně ono. Takže musím se zbavit jedný nudle. Počkat tohle, ale bych mohl odbouchnout dole aspoň. No. Tím jsem prodloužil zase nudli v prostředku. To vede do hrobu, tohleto. Tohle ta taktika. Jak se zbavím těch nudlí? Jedině tak, že tady budu stavět nahoru a tu nudli trochu ucpu a pak se jí zbavím. Možná. Zkusím to. Takhle. A? Docela to vyšlo. Kdybych se mohl zbavit toho dole. Zkusím. A tady těch dvou, nebo dvou. No, ale furt tam mám tři čáry. No zase tenhle ten křížovej zmrzlej. Která jsem. Asi jo. A tady ty. Ještě dám semhle. Ne. Dám sem.
jsem neudělal asi nejlíp, ale nic lepšího mě nenapadá. Abych se zbavil nudlí. Takhle. Tam potřeboval dát jenom jeden takhle. Dole zmrznutej, nahoře nezmrznutej. Takhle. A nevím, jak se toho zbavit. Já to nevím. Jak to musel nějak... Nevím. Nevím. No ale furt žiju nějakým zázrakem. No, dlouho trvat nebude. Tak koukám. Abych to dal tak. To je úplně nesmysl. Co bych to dal tak? Jo, to byl konečně podle mě chytrý tah. Takhle to dám. No, a už tam mám jenom dvě čáry. A teď dostavě další. Nejdu. Já to nebudu dělat. Takhle hezky. Takhle asi. Takhle. Ne. Dám to sem. Musím to hrát trošku jinak než chci, aby se něco změnilo. Už mám 4400, no, protože hraju na easy. Nevím, jestli bylo nejchytřejší hrát jinak. Když si odbouchnu něco dole, musím to hodit sem. Když to chci odbouchnout, musím hodit něco sem. A tím pádem mám ten prostředek o 4 delší. No. To samý, to samý. To odbouchnu, ale tohle to bych mohl hodit dolů ještě. To byla jedna akce, kterou jsem si to neprodloužil, jenže dole je rozmrznutý a ten mi to tam kazí, takže to tam musím zacpat těmahle. Odbouchnout je. No a co teď? Ale ten křížový blbinec. No, blížím se do hrobu. Cítím to už půl hodiny. Sice hraju jenom 12 minut, ale... Je to jasný, že se musím dát. Tohle musím dát sem, abych to odprásk. No, nic se nestane. Odbouchnu. No, UFO přišlo. K sakru. Trošku jsem to odprásk. Koukám, že mi to moc nepomohlo. 4, 5, 6, 7, 8. Tohle bych odprásk všechno. Když to hodím tamhle doprava, tak tam se mi nic nestane. Teda tam to nic neodbouchne. Tam se mi stane. Stane se mi hodně. No to UFO, já musím udělat u toho s tím UFem asi řadu. No nemohlo přijít dřív někdy. Krucinál, teď už to nedám, že jo. Jediný, co já můžu sem spát tyhle ty tučňáky takhle blbě. A oddělat je, protože doprava už se nedostanu. Teď už se tam se trošku dostanu. Takhle.
Takhle zkusím udělat, jestli mi to přežiju ještě. No, spadlo to dokonce dvakrát. Tohle se musím zbavit. Tady jsou mražený, ale toho chci sem. Asi jo. Tak. Mraženýho chci doprava. Jak to? Jak to je to zmizlo? Co se stalo? Jsem to nějak neviděl, že by to mělo bouchnout, že to bouchá. A přitom to asi bouchlo. Čekajte, já tam dám tady toho živýho, ať mám nabito. Teďka dám tyhle. Musím tam dát dva. Ne, jednoho tam stačí dát. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, jo. A on spadne dolů. Ten zmražený. A teď můžu oddělat ufona. Rozmrazil jsem ufona. Oh. On mi to odbouch. No, tak zase trošku žiju. Asi nebudu žít zase dlouho, protože pořád tady mám nějaký ty stojky. No kam tohle to mám dát? Tím si to ucpu všude. No. Já to dám asi sem, tady aspoň nepodpořím tu nudli. No, dám semhle, aby se to dalo zničit. Takhle. No a teďka už to nezničím. Ale mohl bych to dát tak. A až se k tomu dostanu. Co bych to dal takhle? Znamená, dole by se nic nestalo, ale nad tím by to bouchlo. Jenže on by se z toho stal tučňák a to přesně chci. Tak. Potřebuji ještě dva nad sebou. No, už mi to bouchne, abych potřeboval ještě jednoho. No, to už mám smůlu, tak. Takže odbouchnu tohle, teď potřebuji odbouchnout i vlevo. No. To bude těžší situace. Takhle. Další dva nad sebe. Teďka. Tak. No. Ježíš, zase tenhle já potřeboval doleva to hodit, teď si to tady zazdím. Tak tady se aspoň objeví další nový tučňák dole. No. Takhle třeba. Potřebuji dva zamražený. Dva zamražený sem. O, tisícovka. Myslím, že tam blikla tisícovka. Když tohle šoupnu sem, dole bouchne jeden. Tady bych to mohl podpořit. Takhle bych to mohl udělat. A dole něco zamraženého nahoře. Už jsem bohužel zahnul. Tak. Takhle. Třeba tak. Tak jaký potřebuji zamraženo? Tady taky. Ale jsem bych chtěl hodit dva mražený. To hodím teďka. Tak. Hoho. Tak překonám těch 10 000. Teďka na easy bych to měl dát. I když pořád mám pocit, že prohrávám. Že to jde blbě. Už tam mám zase ty nudle. Já se z toho zblázním. Teď něco hodně tučňákovitýho šoupnu sem. No. Co bych se zbavil těch nudlí, jenže jak. Takhle. Nevím, jestli to byl nejlepší nápad, radši jsem to měl oddělat. To asi nebyl nejlepší nápad. Já potřebuji totiž umřít před těma 10 000.
Takže to se mi daří, si myslím. Šoupnu dolů, zase jsem se nepodíval tak. Teďka je odbouchnu všechny, tak to jsem chtěl odbouchnout, no, ale vůbec mi to nepomohlo. Tady je jenom jeden. Jeden zamražený, já potřebuji dva a oni nejdou. Teď jdou dva zamražený. Pošlu tam ještě jednoho neprázdního. Tak. A k ničemu to nebude. Teď tam pošlu posilu, teď to k něčemu bude. Tak. Teď další dva zamražený potřebuju. Třeba tyhle. Aha, nepotřeboval jsem dva? Jo, potřeboval. Hele. Nevím teda, jak to, že to bouchlo. Jak jsem to nepostřehl, když tam byly rozmražený, tak ta řada neměla bouchnout. Už mám přes 10 000. Ale to je díky tomu, že to mám jednoduchý a to UFO teda stačilo jenom rozmrazit, no, tak za to bude asi nějaký bonus, anebo ten bonus byl to, že mi tady bouchli, že mi to vyčistilo tu plochu trochu. No, to se nedá tohle. No, to dole sice odbouchnu, ale tady nahoře mi to naroste a nic s tím neudělám už. Dole odbouchnu jednu řadu a sem si přisadím na tu nudli dvě, no. Takže to je problém. Na který teďka dojedu právě. Právě jsem na něj dojel, protože doprava už nic nedám, no. No, tak to je konec. Ještě žiju. No to už je konec. 10 791. 20 minut. Zpátky. Zpátky. Počkat, co když si tady dám 4? Co to bude znamenat? Podepíšeme se. Endless game. Normál. Nebo to samý? Není tady jiný pozadí. No tak já nevím, to je úplně to samý. Já takhle jedu rychle dolů, to není tak rychlý, to jede furt stejně pomalu. Tak netuším, co to mělo znamenat. Zpátky. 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 To si asi vyberu nějakýho tučňáka. Tamhle ten prostřední ještě nikdo nepoužil. To asi si vybírám jenom barvu. Jo, tady jsem podepsaný. A nebo nějaký profil. Protože se tam vždycky musím podepsat. Až si vemu zelenýho. To je AAA. Budu někde zelený. Zelený jmenuje. Ježiš, já jsem to odmáčk pryč. Mám zelený menu, protože jsem si vzal zelenýho. A když si vemu teďka oranžovýho, to se budu muset podepsat. Tak mám šedivý menu. Tady ani jinak jinde barvu nemám. No tak to je asi jenom, to jsou jenom profily hráčů, jestli tam můžu. Že hraje víc hráčů. Takže si tam můžou si to předefinovat, mají každý vlastní skóre a tak. Takže zpátky. Zpátky, zpátky. Zpátky. Zpátky.
No, tak to by bylo všechno z této hry. Myslel jsem, že to bude hra s prasatama, je to s tučňákama, no, tak moc jsem se nesek. Tak jako dobrý na této hře je podle mě, že to není taková ta zběsilá úplná šílenost, kde ty kostky padají strašně rychle. A člověk to nestíhá ani promýšlet, jako třeba v tom Puyo Puyo. Tak tady si to jako dokážu promyslet a pak to stejně udělám blbě. Ale aspoň je to moje blbost, a ne, že to je tím tou rychlostí. Je tam hromada voleb, úplně podle mě zbytečně propracovaných, různých žebříčků, v různých všelijakých módech. Jako tamten, jak jsem tam běhal do kolečka. Sice jsem furt hrál stejnou hru, ale podle toho, jak jsem odpaloval ty tučňáky, tak ten můj tučňák na tom okruhu běhal čím dál tím rychlejš, až zakopal. Teda on zakop nebo upad, protože už nemohl, no, protože jsem nic neodpaloval. Ale zvyšoval jsem tam rychlost tím odpalováním, tak to bylo fajn. No ale zase je to klasická japonská šílenost, že jo? Protože, hele, no a teď to něco ukazuje, předtím mi to nechtěl ukázat. No tak mi to ukáže, jak to mám hrát, no. Jo, takhle předpokládám, že takhle to mají hrát rychle, normálně. No, jsou tam vlastně jenom tři normální hrací kostky. Což je prázdná kostka. Potom jsou tam rozmražený tučňáci a zamražený tučňáci. Kromě toho tam přijde ještě ten oheň, který jenom blokuje a zmizí, když okolo něj odbouchnu nějakýho tučňáka. A nebo to UFO, který mi zmizí nějaký kostky a pomůže mi. To tam chodí ale tak za čtvrt hodiny nejdřív. No a to je celý, no. Tím, že si to otáčím, tak si přehazuju ty kostky, jak potřebuju, to je sice fajn. A já jsem měl vždycky největší problém s tím, že se mi tam postavila nějaká hora. A tu jsem nebyl schopný sejmout dolů, protože zase, když si na to nedáváte pozor. A zablokujete si to tím způsobem, že nejde odpálit ta vodorovná linka. A nebo tady on má třeba vysokou horu, ale má všechny zamražený, až nahoře nemá. Takže to ještě nějak jde, ale když to máš, když, no jenže stejně to nejde, no to prostě to zavaří mozek. No. Teďka už to tam rozmrzne samozřejmě a už to má předělený tím rozmrzlým. A pak to dokáže odbouchnout, no. No. No prostě klasická, logická, těžká hra. A tamhle dole jsem viděl, teďka jak on tam běhal, tak tam byl ten gas. Ještě nějaký ukazatel, takže asi když odbouchnu ten gas, tak on přidá, nebo nevím. Možná, že když to odbouchnu až tak, že ten ukazatel dojede úplně nahoru, tak třeba dohraje, nebo vyhraje v tom závodě, nebo nevím. Toho ale nejsem schopný tohle udělat. A jsem byl rád, že jsem se někam dostal, jsem dokonce překonal high score, co jsem teda nečekal. No ale jinak pěkně je to nakreslený, pěkná hra, ale pro mě to moc nebude teda. Jediné, co mi na tom trošku vadilo, je to, že když ty kostky už mám vysoko, ale myslím, že se to děje, i když je nemám vysoko, a objeví se mi nový nahoře, tak oni se objeví vlastně za obrazem trošku a já je musím vytáhnout, pokud jsem si předem nepodíval, co tam bude, protože tam můžu vidět tu budoucí kostku, nebo ty čtyři kostky, které přijdou. A když se na to nepodívám a ono se mi to objeví nad obrazem a ještě ke všemu už tam mám hodně vysoko postavený ty kostky, tak nevím, co tam je. A musím to vlastně vytáhnout trošku, rychle prohlídnout a tak. Což musím dělat i normálně, když se právě na to nepodívám a potřebuju nutně něco. Včas. No, takže, že se mi to neobjeví hned dole. No. Zase, kdyby se to objevilo hned pod tím obrazem celý, abych to hned viděl, tak zase to bude blbý v tom případě, že když už to mám hodně zastavený, tak se mi tam hned objeví celá a už mě to zablokuje a prohrál jsem. Takhle, když je to ještě za tím obrazem, když to nevidím a je teda moje blbost, že jsem se nepodíval, co přijde, tak ještě mám šanci s tím šachovat, když je to nad tím, nad tou hrací plochou. Takže to je zase dobrý. No. Vlastně to ani není kritika. No. Takže, no tady je vidět ten gas, jak se zvyšuje.
se podíváme. No. Když něco odbouchne. Jo. No tak tohle je jiný gaz. On když odbouchne prostě ty zelený kanistry nebo co to je, tak se mu zvyšuje ta rychlost. No tak to víme. No tady můžu zmáčknout start. To znamená, že se může připojit druhý hráč asi těžko. To spíš, že se připojím a budeme hrát proti sobě. Schválně já to zkusím. Zmáčknu start. Ne, to ne. To je vlastně demo. No, když zmáčknu start a nemám tam co se stane? Prostě začnu hrát. Vypnu demo a začnu hrát. No. No takže to je všechno k téhle hře. Vlastně když to tak vemu, vysvětlil jsem si tady, že vlastně to, že se ty kostky objevují nad obrazem, jim vlastně nevadí. Vlastně je to dobrý. Takže k tomu ani nemám žádný zápor. Kromě té samotné hry, že jo. Že to není moc zábavný, protože tam není moc věcí. Bouráte řady a stejný tučňáky. Jo, vytknul bych tomu jednu věc a to je to, že když ty tučňáci musí být 6 u sebe nějak propojených, jakkoliv. Ale ono, když už jich je 5, ne ono, když už jsou 4, možná i když je jich míň, já nevím. Myslím, že ne, když jsou jenom 4, tak už se začnou radovat, jak jsou u sebe. A to já si vždycky jsem si myslel, že když už se radujou, tak už stačí jeden k ním a odbouchne to. Ale bohužel ne, oni se radujou, když jsou 4. Pak, když je jich 5 a odbouchnou se, až když je jich 6. Tohle je podle mě špatně a mělo by to být udělané tak, že se mají radovat teprve, až když už k ním stačí přidat jednoho, abych je nemusel počítat a hned viděl a radujou se, takže stačí, abych tam šoupnul jednoho a ono je to odbouchlo. To by mi stačilo. Takže tohle je jediná kritika téhle hry, kromě té samotné hratelnosti, která je takhle jednoduchá a jediný, co ji zpestřuje, je to UFO, to je vlastně jediný takový power-up, dá se říct, který tam přijde za strašně moc dlouho. A druhá věc je ten oheň, nebo já jsem tomu říkal zadek, který tam jenom blokuje, no, tak to není žádný zpestření, to je spíš oprus. No. Takže to asi všechno, co k tomu můžu říct. A můžu to vypnout a jít na losování. Takže zapneme, vymažeme Pikinia. A můžu si tady skopírovat platformy, který vylosuju. A z té platformy, kterou právě teď vylosuju, budu hrát příště a to jsou hrací automaty. Takže další hra z hracích automatů, teď se s nima roztrh pytel. A to bude... Bude to hra, která se jmenuje Dead Connection. To je myslím taková hra s autem ze strany, který skáče po plošinkách a obarvuje podlahu. To jsem docela párkrát hrál, ale já se ještě musím narovnat reklamu. Kameru. Takže to vím, co je, nebo si to aspoň myslím. No a náhradník, kdyby něco, Sprint 4, tak to vůbec nevím, to bude zase něco starého, dvoubarevného. Elevator Action, to znám, na automatech jsem to nikdy nehrál, taková růžová hra, moc se mi to teda nelíbí, ale je to hrozně populární. Každopádně hratelný, dobře. No ale my si dáme Dead Connection. Tak jsem na to zvědavý. Tam se přejíždějí kočky. A můžete se podívat ještě tady na web. Je tam seznam videí a dá se tam objednat odměna, když se na měsíc zvýší šance zlosování nějaký platformy. A příště budeme dělat teda mrtvý spojení. To je určitě správný překlad. Já si to myslím, že jo. Tak jo, příště budeme spojovat.